Čas pro cvičení nám vypršel. 40 kg na čince, Jiříček Stanislav, běžný čas. Připraví se Líš Nosický. Pokus 2 po 1, dobrý. Druhý pokus je 42 kg. Nakladači 42 kg na činku, na svůj základní pokus nastupuje pan Blíž. Činka je upravená, čas běží. Pokus dobrý, 42 kg zůstává pro druhý pokus Jiříčka Stanislava. Jiříček Mastru, připraví se Nosický. Pokus dobrý. Na třetí pokus půjde 44 kg. Takže 44 kg na šenku, prosím nakladači. Budeme měřit 2 minuty Jiříčkovi. Připraví se Nosický. Činka je upravená, měříme čas pro třetí pokus Jiříčka. Sokolové na obřady.
Skřínka je upravena, čas běží, klasický Josef na čem bude. Je tam ráno. Hezký oží. Pokud vaku jedné neplatný, budeme opakovat. Budeme opakovat, takže po úpravě čínky měříme 2 minuty. Připraví se nosický na 50 kg. Čínka je upravená a měříme 2 minuty. Pro třetí pokus knížem Vlaslama. Thank you.
Takže na kláči prosím 68 kg načinku pro Jana Zdejkavského z Golemu Nové Restaurantu. Pokus dobrý.
Činka je upravená, minuta běží, den 12, připraví se Rudner. Gary, get your
Maďánek. Holodr Piaro to? Erős vagy, baszki? Nagy gyúzás! Befejezd, befejezd. Nakladači, prosím, otoč spinky upravit na 8.
82 kg nám zůstává po základní pokus tady na rozhery. Připraví se Magdolem na jeho šok na 82 kg. A upravená čas běží na Vyvodcerovi. Na činku ale naložíme 88 kg.
Ladislava Hlusky. Připraví se Slezák na 90 kg. Činka upravena, čas běží Ladislavu Pliskovi. Something.
vysoko to dotáhnout. Ale pořádně. Rokně nahoru vám.
Činka upravená, měříme čas pro třetí pokus Petra Slezáka. Čas stop. Slezák zvyšuje na 105 kg. Nakladači prosím upravte hmotnost činky na 105 kg. A zde se nám na své základy představí Radim Čotka a Jiří Marda z Horatá Zlomuní. Ani tento pokus se nezdařil. Nakladači prosím, upravte hmotnost činky
110 kg pro západní pokus Libora Velcina. Spalit kuhání ho. Thank you.
Šinka upravená, Jiří mandát 115 kilo. Yeah.